A takhle náš lumpík tráví neděli ráno. Přinese si k nám do postele dva ořechy, co jsme mu donesli. Čerstvě utržený, ty jsou takový ještě mlíčný. A hryže tady dva ořechy. Podívej ten bordel, lumpí. Čupak. No, jen si bašti. Takovýhle má černý flek na zádech, to má letní srst. Ten zbytek mu celý vypadá, i vocas mu celý líná. A bude zase tmavej na léto. Viď? Tady máš lumpí ještě, hele. Lumpí, tady máš ještě zbytek, no. Dej mi taky kousek mi daj. Tak jdem klepat postele. Viď, bordeláři. No.